Číslo 8 Taurus už zaveden do boxu a zbývá s devítkou Lakar. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní bod dnešního programu cena Satum Czech Handicap 5. kategorie na 1600 metrů odstartován. Na startu nepatrně zaostal Lysian Argent, do čela dostihu přichází zatím Ladar, sledovaný zvnějšku Furano. Na třetí pozici je tam pak v kompaktním poli favorit Top Gun, vedle něj čtvrtá Eruška, dále na páté pozici vnějškem Taurus, šestá na bariéře Nurvela, sedmý Lakar, na osmé pozici za ním pak Imatra a pole uzavírá Lysian Argent, který už ale dotáhl tu drobnou vstupní ztrátu. 1500 metrů do cíle, koně míří nakonec protilehlé roviny a budou nabíhat do lahovického oblouku stále za vedení Ladara ze stáje Lokotrans Slovakia CZ s Martinou Havelkovou v sedle, vedlení na druhé pozici pak Furano, jeden z dvojice koní stáje FV Relay IEK Levín. V tomto dostihu na třetí pozici se posunul vnějškem Taurus, ale je to tam stále kompaktní v málo délkách. Koně jsou velmi těsně u sebe. Na čtvrté pozici je tam vedle Tauruse vnějšku Lakar, který se teď posouvá dopředu, a rovněž Lysian Argent se tam propracoval středem pole a už přivádí aktéry do cílové roviny společně s Ladarem. Ladar a Lysian Argent tedy na první dvou pozicích, za nimi pak třetí Lakar, čtvrtá Furano, pátý u bariéry pobízený Top Gun, ve středu dráhy na šesté pozici pak Taurus, dále Eruška, Nurvela a Imatra vzadu. Posledních 300 metrů do cíle dnešního úvodního dostihu Lysian Argent zelenou plymlovou se ujal vedení. Zdá se, že se vzdaluje soupeřům, kdo se vydá za ním. U bariéry se pomalu rozchází Top Gun, ale zatím je stále na třetí, čtvrté pozici. Za Lysian Argentem je to vyrovnané a Lysian Argent má velký náskok a v tomto dostihu triumfuje. Lysian Argent je první a velký boj o druhé místo. Lysian Argent vítězí pak zřejmě buď Taurus nebo Top Gun, čtvrtá Imatra a pátý zřejmě Ladar. Tam to bylo hodně, hodně těsné. Ten doběh na druhém až šestém místě bude zřejmě řešit cílová kamera, ale řešit nebude muset vítěze, protože zcela lehce v tomto dostihu triumfoval kůň číslo 4 Lysian Argent s žákyní Alenou Plimlovou sedle.